Čau, já jsem David a jsme tady na Hlukovka Festu. Máme tady první rozhovor s účinkujícím Seva z Razor Instead of Tongue. Čau všichni. Tak jak se ti tady líbí na Moravě? Nebo ne prakticky na Moravě, ale prostě poblíž od Moravy. Mně se tady strašně líbí, je tady fakt hezká příroda, je tady bazén, nevím, jestli to vidíte, je tady bazén skvělej, jsou tady hezký lidi, mně se to strašně líbí, kámo. Hráli jste jako někdy v takovémhle okolí, jako Jevička? Že... Jo, hráli jsme třeba v Kostelci na Černém lesu, je to trošičku podobně, ale tady víc prostornější takhle. Takhle. Takže jak vlastně vznikl Razor Instead of Tongue, když to tak řeknu? Vzniklo to v Praze, normálně jsem se seznámil s Ivanem, s Basakem přes internet site prostě a on už znal Vovu teda a pak jsme za půl roku našli bubejníka a prostě jeli. Dobře, a jak vás zrovna napadlo hrát takový dravej trash? Začali jsme, prostě poslouchali jsme trash metal docela hodně a pak jsme se na tom, že prostě chceme psát hodně o politiky a prostě o takovýchhle věcech, prostě to se děje ve světě a trash k tomu dobře sedí, takže a proto. Dobře, nejvíc zajímavý na vás je, že vy jste skoro jediná ukrajinsko-česká kapela, dá se říct, že jste se vlastně všichni sešli v Praze a prakticky jste ze stejné národnosti, jako. Jo, přesně tak. A neměli jste dřív jako vizi, že budete zpívat vlastním jazykem, jako že byste dělali ukrajinský texty? Přemýšleli jsme nad tím, aby udělat písničku v češtině a v ukrajinštině, jakoby takhle sjednat prostě jazyky, ale jinak ten hlavní směr bude angličtina, takže tak. Já vím, že to je možná trošku nevhodnější otázka, ale co přeješ jako lidem, co bojujou za tvoji zem, Ukrajina? Přeju jim hodně trpění, hodně síly a sláva Ukrajině. That's it.